Dětem v 9. městském obvodu v Plzni-Malesicích začne už letos sloužit nově zrekonstruovaná mateřská školka. Původní školka byla postavená ještě v akci Z, původní Malesice jako obec si postavila pro svoje děti tady v 70. letech minulého století vlastně už. Měla kapacitu asi 35 dětí a sloužila do roku 91. Později ale předškoláků ubylo a tak kapacita školky zůstala nenaplněna. Obec se rozhodla budovu pronajmout. Do Malesice ale v posledních letech přestěhovalo mnoho mladých rodin s dětmi a tak poptávka po umístění dětí do mateřské školy se opět stala aktuální. Smlouva o pronájmu školky byla vypovězena a začalo se s rekonstrukcí budovy. Je třeba provést opravu střechy, výměnu krytiny, protože předpokládalo se, že v nedávné době se tam ta oprava střechy dělala, že to nebude tak poškozený, ale bohužel teda je třeba i tu střechu opravit, takže teď asi budou náklady kolem 9 milionů. Peníze na opravu půjdou z městské pokladny. Kapacita nové školky je už dnes plná. 25 dětí začne školku v Malesicích navštěvovat od letošního října.